máme tu další bod programu, jako tradičně, určitě se na něj moc těšíte, je to věc, která je zásadní pro hody a je to slezská beseda v podání našich dám, stárek kuřimského dámského klubu, takže já jen poprosím tak nějak tento prostor taneční, pokud byste možná frontu možná tak nějak utvořili na druhou stranu nebo tak něco, ať se nám sem ty tři nádherné kolony vlezou, děkujeme moc. A samozřejmě pozorně, poprvé, ale rozhodně ne naposledy, nám dámy zatančí slezskou besedu a... Dobře tam stojíte.